Každého z nás něco motivuje a něco vede. Ať už zatloukáš hřebík, vychováváš děti, jdeš do práce nebo řídíš auto, vždy tě v dané chvíli něco pohání a někam to směruješ. Nebo cítíš, že je to trochu jinak? Cítíš se spíše obětí okolností, které tě svazují a máš pocit, jako by tvou loď, tvůj život řídil někdo jiný? Zastav se a zamysli se, jsi kapitánem u kormidla své lodi života a skutečně ji řídíš? Nebo se jen účastníš plavby, či se vezeš v podpalubí? Cítíš, že kapitán a směr tvé lodi není úplně ideální? Tak to je ten správný čas na vzpouru a pořádnou změnu posádky. Provedu tě krok za krokem procesem, ve kterém identifikuješ a odstraníš černé pasažéry ze své lodi života, zkrátka lidi, emoce, situace a vlivy, které tě táhnou dolů. Teď je ten pravý čas na změnu. Převezmi kontrolu nad svým životem a staň se kapitánem své lodi života. Nejsou potřeba kreslící dovednosti nebo talent. Více o videoworkshopu Loď života na stránkách Nemo.